Naprogramuju Dijkstrův algoritmus v Petrovi. V Gem 3 Petrovi jsem naposledy programoval v roce 2005, ale je docela možný, že si toho pamatuju ještě dost na to, aby mi to šlo celkem rychle. Dám si tak 2 hodiny času, možná 2,5. Uvidíme. A budeme vzpomínat na dětství. Tak jo, nejdřív chtěl bych to udělat jako hru. A každá hra, kterou kdy dělám, začíná game design dokumentem. Takže bude se jmenovat Naschovávanou a bude mít tyto fáze. Nejprve hráč ovládá za Lucku a v časovém limitu se schová někde na hrací ploše. Časový limit je 15 vteřin, hráč se pohybuje kurzorovými šipkami a může stisknout mezerník pro okamžité ukončení časového limitu. Potom Petřík spočítá nejkratší cestu ke schované Lucce. Petřík jde nejkratší cestou ke schované Lucce. A tím to končí. A na konci oba dva se otočí na hráče a ve stavovém řádku se objeví konec hry. Stisknutí libovolné klávesy pak hru končí. Jo, to by šlo. Tak jo, plocha. My si asi v dnešní době už můžeme dovolit i větší plochu, na druhou stranu zase, ale tak jo, procesory už jsou silný, hodíme tam 30x25, to je dobrý. A teď. Teď, jak se přesouvá. Ne, ne. Tak budeme předávat skupinu standardním způsobem. Předměty. Prázdný políčko necháme. A potom rostliny. Chtěli bychom z toho udělat hřiště nejlépe. Nějakou školní. Co tady louka? Šlo by to do předmětu? To nevypadá moc jako překážka. Kámen, možná dlažba, to vypadá líp, tady dlaždice šedá. Koukám, že na Windows 10 má problém. Dlaždice šedá by jako stěna šla. No, ještě lepší cihla, výborně. Zelená se mi líbí. Ne, zelená je příliš stejná. Černá cihla. Červená. Červená. Tak, a teď? Ne, to jsem nechtěl. Teď bych chtěl nakopírovat tu cihlu. Editace? Ne. A, pravé tlačítko myši. Výborně. Tloušťka čár. No, tohle jsem ani nevěděl, že existuje, nebo jo? Ne? To nevím, co dělá. Nevadí, tak to uděláme starou cestou. Tohle muselo jít nějak líp. To určitě to šlo nějak líp.
No, výborně. Starý známý trik, aby nebyli nikde okrajem. To znamená, že Petřík bude začínat tady. A můžeme dát nějakou startovní dlaždici, aby bylo vidět, že tam se piká. Dlaždice. Dlažba. Třeba bílá dlažba. Ho. Dobrý. No a teď vytvoříme nějaké bludiště, aby bylo v čem nacházet, v čem se možné schovat a najít nejkratší cestu. Tak, tak, hop, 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 hop. Dáme ještě tady volnou místo. Tak, tak, tak. No, to by mohlo stačit. Mě vlastně napadlo ještě, protože Dijkstrův alg, aby to nebylo jenom prohledávání do šířky, tak potřebuju nějaké dlažby, přes které se nepohybuje člověk tak rychle. Řekněme voda. Ano, tady je voda, koukám. Tak můžeme udělat, že po vodě se Petřík hýbe pomaleji. Tady dáme nějakou vodu. A pak ještě třeba sem a sem. A ještě tady dáme kousek za vodu. To by mohlo stačit, takže cihlu černou nepotřebujeme, zelenou nepotřebujeme, dlaždici, louku, tohle všechno stačí. Výborně. Jo. Uložit. Tak to je plocha. Plocha. A můžeme začít programovat. Inicializace. Inicializace je slovo, který jsem se naučil v Petrovi. Ale tohle si taky uložíme do funkcí. Takže funkce a inicializace. No, rovnou můžeme přidat všechny, takže v pořadí je to. Nejdřív je inicializace, pak je Lucka se jde schovat, pak je Petřík najde nejkratší cestu. Pak F5 se kopíruje? Ne. F5 se spouští. Ctrl-C, Ctrl-V, OK, proč ne. Potom je Petřík jde za Luckou a pak je a konec hry. Inicializace, Lucka se jde schovat, Petřík najde cestu, Petřík jde za Luckou, konec hry. Inicializace. Dialogy. Ano, tady je vždycky nadpis okna. Naschovávanou. A stavový řádek. Petr Hudeček 2018 a na konci hry se změní na konec hry. Stiskněte libovolnou klávesu pro ukončení hry. No tak rovnou můžu konec udělat. Ten bude nejjednodušší, oba dva se otočí na hráče a objeví se konec hry. Takže Petřík se otočí a Lucka se otočí a to bylo tady výborně směrem dolů, ne, dolů, ne, výborně, ha, oba se otočí směrem dolů a pak vstup klávesy čeká na stisk a pak konec hry. A aby nám tohle ještě fungovalo, tak je třeba nejdřív zviditelnit Lucku, protože ta na začátku obyčejně viditelná není. Ano, spustit.
Dobrý, až na to, že Lucku pořád nevidím, protože je přesně za Petříkem a jsou přesně stejně velcí. Jasně. No, takže to znamená, že nejdřív je každopádně nemůžeme nechat bez G, ale musí začínat na tomhle políčku. Takže nejdřív zneviditelníme Petříka, což mu dá neomezenou rychlost. A nastavíme jeho pozici. Horizontální i vertikální pozice Petříka i Lucky na 1. V Petrovi se souřadnice počítají od čísla z levého dolního rohu, takže tohle by mělo obě dvě postavy a pak samozřejmě Petříka je třeba opět zviditelnit a umístit na dlaždici, výborně. A je tam tady mašlička od Lucky vidět. Dobrý. Takže teď Lucka se jde schovat. Takže to bude určitě nekonečná smyčka. Takže while true. I když my tam máme ten časový limit, že? A teď datum a čas si myslím, že je číslo. Petr zná jenom číslo, logický příznak, text a pár dalších předmětů, ale tohle bude číslo. Takže řekněme, že tohle to bude datum nebo časová známka začátku hry. Skopírujeme a pak chceme ještě konec časového limitu. Takže dodáme skupinu inicializace časového limitu. Časová známka začátku hry je snadná a konec časového limitu je to počet sekund, takže stačí přičíst k časové známce začátku hry 10. Tak. A takhle máme časový limit 10 minut. A teď bychom mohli... No, tak dáme pohybování Lucky. Tohle je switch. A klávesy. Vstup klávesy nečeká na stisk. To bychom mohli, to by mohlo fungovat. A tohle se dá kopírovat, myslím, jo. Uf. Normálně by tohle všechno mělo dokumentaci, ale ukazuje se, že na Windows 10 už dokumentace nefunguje. Co se dá dělat? A nejspíš se s tím dá něco dělat, ale nevím jak. Nevadí, řídící klávesy, kurzorové šipky, pomocí těch budeme chtít se pohybovat. A, takže... Vlevo, vpravo, nahoru, dolů. A vždycky se Lucka nejdřív musí otočit daným směrem. To bude u každého čísla jinak. Takže Lucka se otočí vlevo, vpravo, nahoru, dolů. A pak je třeba udělat krok, ale pouze tehdy, pokud tím nenarazí do zdi. Což znamená, že to dáme do funkce. Takže Lucka udělá krok, pokud nejde do zdi. Tak. Což znamená, že pokud předmět před Luckou, to já si fakt ještě všechno pamatuju, to je dobrý. Pokud se rovná, že předmět před Luckou... Ne, jaký mám předměty dlažnic? Pokud se rovná, že... Aha, tak je rovno je matematická rovnost, já potřebuju shodnost předmětů. Pokud předmět před Luckou je cihla, tak nedělej nic, jinak... Udělej krok vpřed. Mě zajímalo, jestli můžu měnit rychlost Lucčinu, ale zdá se, že ne.
Zdá se, že ne. A co sprajty? Ne. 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 Lucka tady je. Vlastnosti. Jasně, tady je rychlost. Já bych ji mohl změnit. A to uděláme potom, protože bych chtěl, aby se ve vodě pohybovala pomaleji. No, zkusíme, jak nám to teď funguje. Lucka se jde schovat a teď by to mělo být nekonečná smyčka, že? Takže... Aha. Ale nezastavuje se. To je problém. Teď mačkám klávesu rovně, teď doprava a teď už dolů, ale ona stejně dojde delší dobu. To není dobrý. Já bych chtěl, aby zareagovala okamžitě. Což znamená, tady bude možná něco jako zrušit vyprázdnění zásobníku kláves. To můžeme udělat na... Vlucka udělá krok a možná, že to zabere. A trochu se to seká. Jo, seká se to celkem dost. To asi není nejlepší varianta. Ale dělá to, co chce, no. Tak prostě zvětšíme Lucce rychlost. Dáme prodlevu mezi fázemi jenom 20 milisekund. Podíváme se, co to udělá. Pořád málo. Změníme prodlevu. Aha, ona se nezměnila. Tam jí na 10. Zase se nezměnila. Ha, čím to je? Možná, že je minimální, když jí dám navíc. Musí být násobkem 55, 55 je největší rychlost. Když dám 200, se změní na 220. Fází na krok. Jo, aha, ne, já můžu dát tady, jí můžu zrychlit 4. Spustit. No, to je ohromný sekání. Protože by to bylo tím, že jsem na Windows 10. Já zkusím odstranit ten zásobní kláves. Tady je někde komentář. Ano. Není to. To bohužel asi bude tím operačním systémem. Ne? Ne, tohle funguje. Bude to klávesou. No, v tom říkám, abych se s tím mohl nějak poradit. Lucka, když... Kdybych tady dal čeká na stisk místo toho. Dal vstup klávesy, čeká na stisk. A nechal tu ten vyprázdnění zásobníku kláves. Je pořád sekané, kdybych to odstranil. Se bojím, že se budu muset zbavit toho kroku. Teď zase běží hodně. A teď? Teď se seká. No, co se dá dělat? Bude nám to stačit. Když tak změním později. Ne, nezměním. Nevadí. Lucka se jde schovat na vodu, k vodě se když tak vrátíme později a teď je třeba ten časový limit. Časový limit, takže tady dáme dokud platí, že tak, práce s datem a časem, dá se to porovnávat? Asi dá. Dokud je menší aktuální čas. Aktuální čas. Kde byl datum a čas? Tady. Dokud je aktuální čas menší než konec časového limitu, tak opakuj. A já jsem tady ještě chtěl, že pokud hráč zmáčkne mezerník,
funkční, ne, řídící, ne, znakové, mezerní, výborně, tak, ups. To, dobrý. Tak, pokud je mezerník, tak zruš, vyskoč z cyklu, přeruš opakování, výborně. Tohle bude stačit, sice nemáme žádný indikátor časového limitu, ale teď si můžeme někam dojít a zhruba za 10 vteřin se oba otočí na hráče a zobrazí se konec. To se nestalo, jo, protože ještě jednu klávesu, výborně, konec hry. Výborně, výborně. Tak, to je Lucka se jde schovat a teď jdeme na samotný algoritmus. Najít nejkratší cestu a pak jít za Luckou. Tak, naše... Tohle bude těžký, protože Petr nemá, nezná objekty. Zná pouze seznam, což je ve skutečnosti pole. A ještě k tomu statické pole ve stylu Cčka. A, takže máme 30 x 25 je 750, což znamená, že nejkratší cesta bude určitě kratší než 750 políček, takže si tady dáme celkový počet políček jako konstantu 750. Takže si napíšu 750 a teď vytvoříme seznamy. Asi by se to dalo udělat i efektivněji, ale uděláme si seznam na... Tohle bude seznam nejkratší cesta. Potom... A nejkratší jedno políčko v nejkratší cestě obsahuje xovou souřadnici, x souřadnice nejkratší cesty, x souřadnice políčka na nejkratší cestě, y souřadnice políčka na nejkratší cestě. Všechny proměnné budou globální, ale to nevadí. Upsilon souřadnice, políčka na nejkratší cestě a to bude stačit. A pak potřebuju ještě dáme příznak, jestli je použita, jestli je políčko leží na nejkratší cestě, políčko je součástí, nebo seznam dosáhne ještě sem. Možná to nepotřebujeme, protože číslo budeme mít jen to. Dáme si příznak, Lucka je tady. Lucka je na tomto políčku nejkratší cesty. Tak, a počet, tady si myslím, že je třeba dát číslo, jinak to nebude fungovat. A... Myslím, to teď by se mi hodila ta nápověda. Já nemůžu, tenhle počet do něj taky nemůžu nic přiřadit, a můžu do něj přiřadit číslo takhle? Nemůžu. Takže ten musím přepsat na konstantu 750. Jo. Inkrementace indexu je... Tohle bych měl nejdřív vyzkoušet, nejdřív vyzkouším někde, jak to funguje. Ale zatím dá další seznamy. Další seznam, co potřebuju, je... Dijkstrův algoritmus potřebuje open list. Takže... Zatím ho pojmenujeme přímo open list. A opět... x souřadnice políčka, y souřadnice... A pak pár dalších věcí, x na open listu,
Y na open listu. Oh, closed list, a já už si tady radši někde zobrazím implementace, projekty. Ne, jsem nechtěl. OK, tohle bych měl vystříhnout. Chtěl jsem si zobrazit Dijkstrův algoritmus. Algoritmus. Pseudokód v Pascalu. Skopírovat. A pseudokód. Takže potřebujeme seznam vrcholů. Seznam vrcholů. No, ten teoreticky můžeme použít celou plochu. Protože proč ne? A pro každou plochu máme DV a PV. Když nám nebude záležet na efektivitě, jakože řekněme, že nám na tom nebude záležet, pokud si ponecháme aspoň nějaký ten n na druhou, tak můžeme použít, myslím si, že každý políčko na ploše má několik tříčíselné hodnoty, ale z toho dvě jsou až 1023. To znamená, že můžeme použít pouze dvě z nich. A potřebujeme předchozí vrchol, což jsou dvě souřadnice, tak to jsou dvě čísla. Potřebujeme zatím známou vzdálenost, to je jedno číslo. Vzdálenost, množina, alt se nemusí uchovávat, vzdálenost se vypočítá na místě. OK, takže číselná hodnota 1, to je trochu, no dobře, ale zkusíme to číselné. Číselná hodnota 1 je vzdálenost ze startu na tohle políčko, číselná hodnota 2 je x souřadnice předka a číselná hodnota 3 je y souřadnice předka. Což znamená, že ještě do inicializace musíme nastavit, a tak vlastně můžeme dát do inicializace Dijkstrova algoritmu. Takže inicializace a do komentáře inicializací myslíme tohle všechno. Aha, tak to nepůjde úplně tak snadno. Tak se hold leda, že? Bychom tam přidali přímo. Ne. Ne. Nevadí. Nevadí, v tom případě si inicializaci dám do textového souboru. Pro každý vrchol, to znamená opakování x, počet opakování je šířka plochy. Šířka hlavní plochy přejmenujeme ji na školní dvůr. A na výška školního dvora. Ale já tady potřebuju ještě číslo, takže tohle si můžeme už dovolit do místních proměnných. Aha, tohle nemůžu, protože musím dejít takhle. A dokonce takhle. Nevadí. Tak si to přepíšeme všechno do komentářů, zase tolik času to nezabere. For each vertex
V in V. DV je infinity. PV je undefined. Startovní pole je nula. A N je V. N jsou, předpokládám, nenavštívená pole. To bude velmi neefektivní, ale co se dá dělat? Napsat to lépe, ale se mi zase tolik nechce. Takže použijeme další číslo, to bude pomocné X a pomocné Y. Na začátku pomocné x i pomocné y jsou nuly. A tady v každém opakování se potřebujeme inkrementovat. Inkrementace. Tady pomocné, tohle je pro šířku. Takže pomocné x se inkrementuje o 1, tady se pomocné y inkrementuje o 1 a tady zároveň je pomocné to, že pomocné y je třeba nulovat vždycky. Tak. A teď chceme, že číselná hodnota 1, tím se dá jenom číst. Aha. No to je... To je ovšem... Takže to je jako kvůli výškovým mapám. A tak, že? Že já si tady můžu... Ale... Já si tady můžu nastavit nějakou hodnotu. Ale měnit ji nemůžu. Protože kdybych mohl, tak mi to dovolí. A samozřejmě, že tohle je načtení, protože tady není vidět. Uf, no podíváme se, grafika tam to určitě nebude. Řízení programu rozšíření. Ne. Ještě Petřík. Petřík je může pokládat. Takže to by šlo. Použijeme na to Petříka. Na začátku Petříka uděláme na chvilku neviditelným, aby byl bleskově rychlej. A tady vždycky, a tady dáme, že Petřík se na chvilku objeví na souřadnici pomocné x, pomocné y. A stanoví, že číselná hodnota 1 je tam... DV je infinity, takže si dáme nějaké nekonečno. Je tady nekonečno? Ne. A ve funkcích. Také ne. A v konstantách také ne. A vytvoříme vlastní nekonečno. A u nás nekonečno stačí třeba 20 tisíc nebo 200 tisíc. DV je infinity, PV je undefined. Takže undefined to klidně můžou být nuly. Protože políčko s číslem 0 neexistuje, protože v Petříkovi se začíná na... Začíná se na nule. Aha. Na to jsem úplně nedomyslel. Protože souřadnice 0, 0 je dole. V tom případě musím... V tom případě budu inkrementaci dělat až potom. A pomocné y tady taky stejně musím zinkrementovat. Jo, to se nebude ladit úplně snadno. Možná začnu skutečně jenom s nějakým prohledáváním do šířky a uvidíme. A tak. Takže to je inicializace
tohoto pro každý vertex. NV, to bychom také mohli, to si také můžeme dovolit. A to uděláme tak, že teď musím pracovat s open listem. Řekněme, že to je počet opakování s příkazem. A open list, takže tohle je index open listu. Implementace indexu open listu. Zapomněl, takhle. A v open listu taky 750. Aha, nemůžu. Tak jak se mění síla toho seznamu? Zkusím 751, no, ale to je divný. Jo, aha, já chápu, já musím za to dát popis, čeho to je. Myslím. Takže index open listu začíná na 0 a pro 750 inkrementuji o jedničku. Myslím si, že jsou za 0 a inicializace. Aha, tohle nebude fungovat. Já to musím udělat tady, protože to potřebuji pro každý políčko. Leda, že bych byl schopný udělat seznam seznamů, ale to nejsem. Vícerozměrný pole nemůžu. OK, na open list se zatím vykašleme, k tomu se vrátíme pozdějiš. Teď by mě jenom zajímalo, jestli mi tohle skutečně funguje, takže si ještě vypíšu. Zkusím dát jenom potvrzovací dialog. A co bych zjistil, dáme informační text, který bude sloučení textů. Tady dáme textovou konstantu, nějaký pár dvojteček a převod čísla na textový tvar. A pomocné x, pomocné y. Na druhou stranu to se možná mihne příliš rychle na to, abych něco viděl. Tak. A ještě tady někde bylo, jo, ds rovná 0, což uděláme tak, že Petříka nastavíme na souřadnici 1,1, protože tam začíná. A tam nastavíme, že vzdálenost není nekonečno, ale 0. DS je 0. Výborně. A pak si Petříka můžeme na konci opět zviditelnit. A protože tohle to mi bude ladit trvat nějakou dobu, tak teď zneškodním Lucka se jde schovat a místo toho tady dám náhradní funkci, to bude Lucka se objeví. Tak a Lucka se objeví na pozici. To třeba tady, což je 18.12. 18.12, 18.12. 18, tady se rovnou můžu ověřit, jestli si pamatuju dobře souřadnice, začíná se 0.0 a pokračuje se doprava nahoru, ano. Nejdřív není viditelná, pak je viditelná. Zkusíme to spustit. A je to dobrý. Tak,
teoreticky něco máme inicializováno a teď. Dokud není prázdné, tak najdi minimum. My bychom to mohli brát i tak, že lambda funkce v Petříkovi nejsou, to nevadí, ale plocha má ještě přepínač. Mohli bychom dát, že v Petřík najde nejkratší cestu, že přepínač 1 značí, jestli už jsme to políčko prošli, takže ze začátku dáme všechno, přepínač ne. Tak, a teď while, a Lucka se nedokáže dostat nikam, kde by neexistovala nejkratší cesta, takže nejkratší cesta vždycky existuje, takže nemusíme takže tady můžeme klidně dát, že tohle to dělej na věky, protože vždycky. A jak to bude probíhat? Bude to fungovat tak, že my potřebujeme nejdřív, ten algoritmus je tak, že nejdřív najdi a políčko, kde je D nejmenší, označ ho jako uzavřené, spočítej vzdálenosti k jeho sousedům. Ale ještě předtím, pokud se jedná o cílové políčko, ukonči, tak. A jak najdeme políčko, které je nejmenší přes tři čísla, takže tady si uděláme skupinu pro lokální proměnné Dijkstrova algoritmu, protože si myslím, že psát, že ano, to, mohl bych to dát sem dolů, ale necháme to tady. Takže to je lowest, nejmenší, nejbližší políčko, nejbližší otevřené políčko X, nejbližší otevřené políčko Y, nejbližší otevřené políčko vzdálenost. Začneme s tím, že nejmenší otevřené políčko vzdálenost je nekonečno. A teď tady ho najdeme, takže tohle doplníme později, ale výsledkem toho bude, že nejbližší otevřené políčko X a nejbližší otevřené políčko Y budou něco obsahovat. Teď my zjistíme, co na tom je, takže tady dáme předmět, tohle bude předmět na nejbližším otevřeném políčku. Předmět na nejbližším, ale my tam hledáme, jestli je tam Lucka vlastně, ne, jestli je tam nějaký předmět. Nevadí, takže pokud tady chceme a současně, logické operace, ano, pokud se současně rovná nejbližší otevřené políčko X, nejbližší otevřené políčko Y, se rovná horizontální pozice Lucky a vertikální pozice Lucky, tak jsme našli cíl a můžeme přerušit opakování a víme, že nejbližší otevřené políčko je cíl. A možná konec nebudeme ani ty seznamy potřebovat. Ovšem, musíme nějak zrekonstruovat cestu zpátky a na to se bude hodit asi ten seznam. Nevadí, zatím to zkusíme jenom takhle. Přeruš opakování, spočítej vzdálenosti jeho sousedům, to taky potom uděláme. A Petřík tedy našel nejkratší cestu. A zatím jenom, aby jsme vyzkoušeli jenom něco málo, tak dáme, že Petřík se rovnou půjde na vzdušnou čarou za Luckou. Tak, a teď? Teď potřebujeme projít všechna políčka, tohle to není, tohle to bude pravidelné opakování, opět stejné jako předtím, že je třeba něco udělat pro to,
Tohle to si dáme do skupiny. Tohle bude projít celou plochu. To budeme asi používat víckrát. Doufám, že to teď kopíruju dobře. Y pomocné 0 a šířka plochy, 0 až výška plochy, umístí se tam. Dobře. Zviditelnit Petříka můžeme až úplně na konci. Tohle bude, nevím, jaký je opak inicializace. Takže tohle skopírujeme sem. Jdi a tady. Tady mě zajímá, že pokud já začínám s tím, že a ne, tohle chci ještě o kousek nahoru. Nejbližší otevřené políčko vzdálenost je nekonečno. Na tady, že pokud já chci nejdřív vzdálenost testovaného políčka. Testované políčko X. Testované políčko Y. A testované políčko vzdálenost. Testované políčko X a Y je pomocné, vlastně to nepotřebujeme. A testované políčko vzdálenost je číselná hodnota 1 školního dvora na souřadnicích pomocné Y, pomocné X. A teď, pokud je vzdálenost menší než nejbližší otevřené políčko vzdálenost, tak ho přepíšeme. Takže nejbližší je testované políčko vzdálenost, X a Y se v oboje přepíše na pomocné z pomocného X a z pomocného Y. A testujeme ovšem pouze otevřená, takže je tady continue. Není tu continue. Asi ne. Pouze přeruš. V tom případě tohle na chvilku odložíme a to musíme použít a současně. Pokud je menší otevřené políčko vzdálenost, pokud je testované políčko menší než od nejbližší otevřené políčko a zároveň a potřebujeme přepínač 1 z té plochy. Přepínač 1 jsme řekli, že značí, že políčko je otevřené. A respektive, že ne, naopak, že je zavřené. Ze začátku jsme u všeho dali ne, že se na něj smí, což mi připomíná, že Petříkovo políčko, jasně, v pohodě. A je, takže tady naopak potřebujeme, že pokud není uzavřené, pokud není uzavřené a je nejbližší a je bližší než to, co jsme zatím našli, tak přepiš. A na konci tady máme nejbližší otevřené políčko vzdálenost X i Y, výborně. Teď. Takže tam umístíme Petříka. Umístíme ho na nejbližší otevřené políčko X, nejbližší otevřené políčko Y. A nastavíme, ne, pouze ho chceme nastavit na uzavřené zatím. Jeho nejbližší vzdálenost už je nastavena, že číselná, ne. Pouze to, že přepínač 1, toliko logická hodnota, která značí, jestli je uzavřené, už přepíšeme na ano. Tak. To jsou tyhle dvě části, tohle je taky hotovo. A teď spočítej vzdálenosti k jeho sousedům, což znamená, že vždycky jsou 4. A může obsahovat zeď.
Můžou zgibit. OK, ale No, jak to uděláme? Protože tady budou čtyři ty, ale tak to možná s nějakou funkcí. Co potřebujeme pro každé, co říká pseudokód? Pro každé políčko spočítej vzdálenost z aktuálního plus LU a pokud je menší, tak přepiš všechno o tom políčku. Relativně komplikovaný, ale... Tak jako mohl bych si dát čtyři směry do jednoho seznamu a dělat to v tomhle cyklu. Asi jakože proč ne, až na to, že se to bude blbě debugovat. No, udělám to jinak. Zatím umístím Lucku na docela lehčí pozici a toliko, že ji dám na horizontální pozici 1 a budu zkoumat pouze pohyb nahoru. Pouze pohyb nahoru. Takže nejdřív nahoru. A takže tady dáme Alt se to jmenovalo, že? Ano. Spočítáme. Takže Alt se rovná součet vzdálenost nejkratší, nejbližší otevřené políčko vzdálenost. A tady bychom měli spočítat, jak složitý je se vyhnout vodě, ale zatím tam dáme něco, zatím tam dáme jenom jedničku, pak to změníme. Pak to změníme. Tak to je Alt. Tak. A. Tak tam bylo pokud, myslím. Pokud je alt menší než to, co na tom políčku už bylo, tak to přepiš. A co na tom políčku už bylo? Pomoc nové políčko vzdálenost. A nové políčko vzdálenost, to můžeme získat. Tady je opět, že školní dvůr, souřadnice x, když jdeme nahoru, zůstávají stejné, ale souřadnice x jsou o jedna větší, protože to stoupá nahoru. Ano, ale nové políčko vzdálenost a já chci, pokud jsem menší, pokud bych to dokázal tu vzdálenost zmenšit, tak potřebuju Petříka postavit na tuto novou souřadnici. Postavit na tuto novou souřadnici, nastavit, že číselná hodnota je nyní alt. A to je všechno, víc mě teď už nezajímá. Nic mě teď už nezajímá, je to tak. Musím nastavit rodiče. OK, takže číselná hodnota 2 jsme řekli, že je x rodiče. A číselná hodnota 3 je y rodiče. Takže číselná hodnota 2 je, to je binárně napsaný maximální rozsah, to je pěkný. Takže to je nejbližší otevřené políčko x a nejbližší otevřené políčko y. No, tak co se stane? Nic. Ale Petřík není vidět. Jako bychom byli v nekonečném cyklu. Samozřejmě breakpoint nic takového tady není, ale... To, jestli jsme v nekonečném cyklu, jak si můžeme ověřit snadno. No, tak, že tady dáme informační text
A tam dáme třeba náhodné číslo, převod čísla na textový tvar. Je tady nějaká přepisování? Už nevím, tohle bych taky mohl zmenšit. Ne, to je moc malý. A tady bylo někde náhodné číslo, myslím. Funkce náhodné číslo, výborně. Jo, jsme v nekonečném cyklu. Tak, v čem je chyba? Můžeme zkusit místo toho si tady nechat vydebugovat. Souřadnice. Jsme chtěli tady, to je to samé, co bylo tady. Až na to, že nejbližší otevřené políčko X. 29, 0. 29, 0. Proč? Proč by tam bylo 29.0? Tyjo, teď by se mi fakt ladící výpisy hodily. Dají se tady nějak zařídit? Asi ne. Ledaže? Ne, tohle je příliš složitý. Ledaže bych postupně přidával do textu nějakého. To jo. Takže bych si ukousnul příliš vysoko. OK, můžeme zkusit nejdřív se podívat. Tak nejdřív, kolikrát se tohle skutečně provede. Plocha má celkem velikost nějakou. Plocha je 30x25, což jsme spočítali, že 750 políček. 750 políček. Podívám se, kolikrát se provede tenhle cyklus. Takže tady si dáme debug. Na začátku dáme debug 0. U samém vnitřku debug inkrementujeme. A tady za další zobrazíme i debug. A odpověď je 750, takže procházejí se skutečně všechny políčka. Přidáme debug 2. Kde kam dáme? Ne, debug 2 už bude text. To bude debug 3. Debug 3. Nic. A tady za další ten dáme debug 3. A do debug 3 dáme kdykoliv se... Nejbližší otevřené políčko tady 29.0 a přitom... Počkat. Já jsem to tady zapomněl, nejbližší otevřené políčko dát na 0, ale to by nemělo vadit, protože začínám na nekonečno. To, co mi je zvláštní, je, že... Tady tohle to by se nemělo pro tamto, pro 29.0 vůbec dít. Jak se tam člověk vůbec dostane? Tady pro výšku... Čekat. A kde se inkrementuje y? Kde se neinkrementuje y, tak to je určitě chyba.
Což znamená, že se pravděpodobně neinkrementuje. Aha, OK. Tak tady se inkrementuje a tady jsem ho omylem vyřadil. Tak to by rozhodně vysvětlovalo něco. Ale když už tu jsem v tom, tak dopíšu ten sloučení textu. Debug tady je, že new short. Ne, ale dáme tam debug 3. Budeme tady skládat řetěz. Shortest. Dáme středník a třeba číslám textový tvar. Možná bych si mohl zavést už nějaký pomocný funkce na to, to používám často, no, ale... A přidáme tam ještě testované políčko vzdálenost. F5. A, už se tam Petřík dostal, ale příliš rychle. Nejspíš... jsem ho zapomněl vrátit na jeho původní pozici. Jo. Outro, tohle je debug outro takové. Ale skutečné outro by mělo způsobit, že se Petřík dostane zpátky na 1.1. A zviditelní se až potom. Tak. Petřík našel Lucku a stojí na ní. Dobrý. Takže to by šlo. To znamená, že NV nebudeme potřebovat. Zdá se, že tenhle ten systém funguje. Tohle bylo všechno pro nahoru, ale tady ještě musíme udělat tohle, tak tohle už předěláme do funkce, aby jsme to potom mohli změnit, a to je zjisti složitost cesty z políčka k políčku. A na tohle budeme potřebovat místní proměnné. Takže místní proměnná bude určitě obtížnost cesty. A vstupní proměnná by to mohlo záležet buď na souřadnicích, ale řekněme, že bude záležet pouze na předmětu. Proměnná je cíl, je předmět cíle. Tak. A místo jedničky tady dáme zjistit složitost cesty. A předmět cíle je předmět na školním dvoře. A píšu do špatného, tady má být jenom jednička, protože jdu nahoru. Tohle to jsem chtěl změnit. Hop. Což znamená, že tady si udělá. Tady už konečně použijeme tu testovanou, ne, políčko cíle. Což u nahoru je x a plus 1, y plus 1 na políčko x, což znamená, že tady už můžeme dát jenom testované x, testované y. Výborně, tohle opět, nové políčko vzdálenost, můžeme nechat na testované x, testované y, hop, co je tady, ne, tohle opět můžeme mít na testované x, testované y, alt, nejbližší, a teď když o tom tak přemýšlím, tak jediné, co se mění, je testované políčko x, takže tohle všechno můžeme vyextrahovat do funkce. Takže tahle funkce bude testuj jeden směr v Dijkstrově
testuj jedno políčko Dijkstrově algoritmu. Jestli ní můžeme... zajímavé. Ctrl C zkusím. Ne. OK. Tak schránka Windows 10 zdá se neudrží občas něco. Oh boy. Tak doufám, že teď jsem ukládal často. Jo. Co pak tu máme? Se tak často jsem asi neukládal, jak je program? Program pořád funguje. No, zkusím nejdřív tu problematickou funkci udělat, třeba to bylo jenom jednou a udělat jeden směr algoritmu. Kdybychom to napsali od začátku, možná to bude třeba, že? A nebo... Dobrý. Dobrý. Možná to, že je to ve špatném pořadí, ale to se změní. Takže jak jsem to chtěl, testované políčko. Nové P je nejbližší políčko a nejbližší Y plus 1. To je specifické. Dalo bys to udělat přestupní proměný, ale už to mám takhle. Tak, tohle to jinak už změní a tady už se dá jenom jeden směr algoritmu, konec. A jeden směr algoritmu je, že alt je nejbližší otevřená vzdálenost plus a teď uložit. Teď chci spočíst složitost. A zatím zkusíme tam opět dát číslo. Ne. Možná to, že vstupní předmět mu vadí. Předmět cíle a obtížnost. Vložilo se. Přidáme spočíst obtížnost. Předmět cíle je předmět na školním dvoře, testované políčko X, testované políčko Y. Tak, hop. Tohle je nové políčko vzdálenost a alt je, jsem chtěl dát. Tohle to je, tady se pouze dají opět testované políčko. Tak. Takže tohle je to, co tam bylo, tohle je to, co tam chci dát. Pokud je to menší, tak se přesuň tam, kam se chci přesunout. Změň rodiče. To by šlo. Uložit. To by šlo. A teď tu obtížnost přidáme, že podle toho, co je to za předmět, tak buď je to voda, nebo je to cihla, a nebo je to něco jiného, což je prázdné políčko nebo dlaždice. Pokud je to voda, tak obtížnost dáme, že je 5. Pokud je to cihla, tak obtížnost je
100. Jinak je obtížnost 1. Výborně. Teď by to pořád mělo fungovat stejně. Petřík může to zdi, má to sice obtížnost 100, ale to nevadí. Teď zkusíme přidat, že by mohl jít i doprava. Nebo doprava, ano. Dáme součet, nahradíme součet. Testované políčko, nejbližší otevřené políčko X. 1. A tohle je nejbližší otevřené políčko Y. Takže teď může jít i doprava. A přemístíme i Lucku, aby jsme to mohli otestovat. Hodíme ji na 4. Jde za ní. Dobře. Teď může jít kamkoliv už. Ovšem nemůže jít dolů. Když ji dám na 0, tak za ní nepůjde. Ha. Trochu se bojím, že jsem někde udělal chybu. Protože tohle nemělo fungovat. Takhle musí jít dolů a doleva a stejně tam jde. Jak to? Jde na nejbližší otevřené políčko X. A přitom... Protože s časem projde i všechny stěny. I když se tam na ní nedostane, tak oni mají 20 tisíc, ale tomu nevadí. On najde všechno. A i když to nebude mít rodiče. No, třeba tohle funguje. Zkusíme tam dát i zbytek. Když tak se k tomu vrátíme pozdějc. Doleva je rozdíl. Tohle minus 1. OK, tak to je dolů. Tak tohle je doleva. A tohle je dolů. Tohle je přesně 1. A tady odečtu od nejbližší testované políčko Y jedničku. Tak. Hop, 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 hop. Ctrl S. Výborně. A teď bychom měli vyzkoušet, jestli ta cesta skutečně existuje. To uděláme tak, že zkusíme vydláždit nejkratší cestu k cíli. Jo. To bude další debug outro tady. A nejbližší otevřené políčko X, takže uděláme dokud. Začneme s tím, že na pomocné X a na pomocné Y rozviditelníme Petříka až tady. Na pomocné X a na pomocné Y začneme s cílem. Cíl změníme na volné políčko. Teď už si Lucku můžeme dovolit dát zpátky na... Kde byla? Tady, že? 18.14. Bylo trošku vedle, ale to nevadí. Najde nejkratší cestu. Dokud platí, že... A současně... není rovno pomocné x1 a současně není rovno a současně neplatí, pokud x není 1, ne, tohle chci nebo, pokud
A já můžu není rovno použít. Pokud pomocné x není rovno 1, nebo pomocné y není rovno 1, tak to znamená, že nejsem na startovním políčku. A to, co udělám, je, že Petříka umístím tajně na pomocné, x a na pomocné y. Změním předmět na Blaždici a pak se vrátím ta a pak pomocné x a pomocné y. Vlastně můžu používat Petříkovou pozici rovnou, že by bylo lepší. Nevadí. Chci dát na číselnou hodnotu 2 a číselnou hodnotu 3, kde stojí Petřík. Tak. No! No! Výborně. Už si dokáže vytipovat cestičku. Tohle se mi líbí, tohle možná tohle asi necháme i ve finální hře. Teď ještě, aby ji respektoval sám. Jak to může udělat? Aby respektoval cestičku kluce. Buď můžu použít konečně ten seznam. Protože já nemůžu hned tady dělat kroky, protože to je v opačném pořadí. Já potřebuji jakoby obrátit ten seznam následníků a jakoby změnit číselné hodnoty tak, aby ukazovaly na to místo, kam chce Petřík jít. Jo, to ještě nebude úplně snadný. Zkusíme si ještě pro kontrolu umístit Lucku tady za vodu, jestli dokáže jít za vodu třeba na 17.1. Musíme jít dát na 17.1, F5. Jo, obešel vodu, ale tady přes ní přešel. Protože neměl jinou možnost. Stejně tak by dokázal přejít i přes stěnu, kdybych tam Lucku dal. Ale Lucka se tam nedostane, protože tam, jakmile ta hra bude skutečná, tak tam bude muset dojít. Dobře. To by šlo. Jo, takže bych nakonec musel použít přece jenom ten seznam, ten nejkratší cestu tady. Jo. Ale jak na to? Já stejně neumím ten seznam moc dobře revertovat. Musel bych si počítat, kolik těch kroků je. No to možná radši udělám bez toho seznamu pomocí. Tady si zjistím předka. A rovnou ho tam přepíšu. Okej. Vlastně teoreticky mi stačí potom, no jo, uděláme to tak. Takže, přidáme další dvě pomocné čísla. To je následník x a následník y. Na začátku na tom nezáleží, jak tam můžeme dát klidně nekonečná. A teď, když jsem na tom, to znamená, že začínám nejdřív na Lucčině pozici, tam je úplně jedno, co dám. Tímhletím získám informaci o tom, kam, kde je předek. A já tomu předkovu chci vědět, kdo je následník, a následník je moje aktuální pozice. Tedy Petříková horizontální a vertikální pozice aktuální. Aha. A tady je, že dokud není na začátku, to znamená, že tady na začátku to ještě budu muset přidat zvlášť, to bude... Tady ještě jednou OK.
A já tady chci označit po tom, co tohle udělám, že moje pozice po tom, co je přečtu a už je nepotřebuju, tak se změní na pozici následníka. A tady na startu to musím udělat taky. Musím nejdřív Petříka, teď je Petřík, teď musím dát Petříka na start. A? Tohle není debug outro, tohle je normální outro teď už. Nevadí. Hodíme Petříka na start znovu. A následníka dáme ještě jednou i tady. Uf, teď už se v tom začínám ztrácet, doufám, že v tom není moc chyb. Tak, teď máme označené správně následníky. Takže zviditelníme Petříka, ale už odstraníme to, že by se nikam hejbal. A teď přejdeme na poslední část. Ještě zkusíme s Lucka se jde schovat. Zkusíme se schovat třeba tady za tuhle vodu. Mezerník? Oh, máčnul se mezerník moc krát. Tak, jdeme dolů. Jo, našel si. Píčku, výborně. Tak, to zase vrátíme a teď Petřík jde za Luckou. Takže to, co vždycky udělá, je, že dokud... A teď já chci, aby se zastavil před Luckou, aby nešel úplně až do ní, ale zastavil se políčko před ní, aby byly vedle sebe. Takže to vyřeším později. Zatím dám jenom nekonečný cyklus, to vždycky funguje. Je třeba, aby Petřík udělal krok. To znamená, že je třeba ho natočit. Takže... já vím, že číselná hodnota 2 a 3 jsou souřadnice a horizontální vertikální souřadnice jsou souřadnice a já chci... Tak já si udělám, udělám si ty dva příznaky, dvě vlajky, jeden je... Ne, tohle nemůžou být vlajky. Uděláme rozdíl x a rozdíl y, kde rozdíl x bude, o kolik musí Petřík jít doprava, a rozdíl y, o kolik musí jít nahoru, a poznáme to. Xová souřadnice minus horizontální pozice a yová souřadnice minus vertikální pozice. A teď vždy, nikdy to nebude nula, takže pokud teď potřebuji nastavit Petříkův směr. Petříkův s velkým P. Dokud je ne. Pokud je rozdíl větší než 1, tak to znamená, že jdeme doprava. Zároveň to znamená, že všechny ostatní, pokud jsem neudělal chybu v programování, jsou určitě 0. A tohle samý můžeme udělat 4x. Tady je, že pokud rozdíl y je větší než 1, pozor, je větší než 0. Ty je větší než 0, tak to znamená, že jdeme nahoru. Pokud je menší rozdíl než 0, tak to znamená, že jdeme doleva. A pokud je rozdíl y menší než 0, tak to znamená, že jdeme dolů. Tak, najdeme směr, uděláme krok. A teď
Teď použijeme příznak, konečně. Okay. Ne, nepoužijeme příznak. Necháme nekonečný cyklus a tady zjistí. A tady dáme další kontrolu. Jsem před Luckou. A to zjistím tak, že si zjistím tady rozdíl pokroku. Ne, vlastně to můžu udělat tady před pruhem, že? Tak dáme ji sem před Luckou. A to bude, že si zjistím, že chci sort. Já už můžu klidně používat opět pomocné x a pomocné y. Což je číselná hodnota 2 a číselná hodnota 3 je to, kde je Lucka, takže dáme, že pokud a současně je, pokud se Lucčiny souřadnice rovnají, Lucčiny souřadnice se rovnají těm následníka Petříka, tak pokud Lucčiny souřadnice rovnají následníka Petříka, tak si těsně před ní přeruš opakování, bum. Podíváme se. Hladicí výstup už bych mohl odstranit, Petříka trochu zrychlíme. Jej, funguje to. Pěkný, pěkný. Konec hry funguje. Takže teď odstraníme ladící výpisy. Kde byl ladící výpis? Tady. Stačí to? Ano. Escape, ne? A teď ještě... No, teoreticky bych měl odstranit to sekání a já si vím jak. A... jak odstranit to, aby se Lucka nesekala při pohybu. Tady je ten problém v tom, že... No ještě jedna věc, tady bych měl vyprázdnit před vstupem klávesy. Je běžné vyprázdnit zásobník, samozřejmě. Tady Lucka se jde schovat. Já bych tady totiž neměl udělat krok, ale já bych to se měl řídit něčím. Já bych měl se řídit něčím jiným. Měl chodit na souřadnice. Oh well, necháme to tak bejt. Zkusíme se dostat, jak nejdál se dostaneme. Přes zeď Lucka jít nemůže. A dál jsme se nedostali. Možná lepší bude. Tak tohle je chyba. To se předtím nestalo. Petřík chodí pořád tam a zpátky. Proč? Co se stane? Doprava je v pohodě. Tohle mu vyhovuje, ale když dám Lucku nahoru a otočený dolů, tomu také vyhovuje. Či nechám otočenou nahoru, tomu také vyhovuje. Co mu vadilo? Kvůli něčemu tam cykloval pořád nahoru a dolů. Možná kvůli tomu, že mi vypršel časový limit a... ale to by neměl ničemu vadit. Co jsem udělal? No, zvětšíme krok, Petříkovou rychlost.
A odstraníme časový limit. Časový limit byl špatný nápad. Necháme to až na mezerní. Klucka si řekne sama, kde je schovaná. Zkusíme jí dát do původního místa, kde měla být. Zde. Mně napadá, že ve všech těchto, kde funguje, tak se objeví destička i na lucce, zatímco když jsem byl tam nahoře, tak se destička neobjevila. Někde tady to bylo? No, tak to asi zůstane nevyřešená záhada. Každopádně Petřík a Lucka si teď můžou hrát na schovávanou. A zdá se, že bez časového limitu se ta chyba už opakovat nebude. Schováme Lucku sem. Co na to Petřík? Najde si cestičku. Pěkný. No, já bych řekl, že úkol splněn. Úkol splněn. To, dobrý, dobrý, Petřík. Takže tohle byl nástroj Gemtree Petr. Programoval jsem v něm svoje první hry, poslední v roce 2005, myslím. Od té doby, co jsem pak jsem přešel na Delphi a Windows, C Sharp a .NET. Ale hry se v tom dělaly snadno, škoda, že už na Windows 10 to není úplně. No, ale to bylo nejspíš všechno moje chyby, akorát ta nápověda. Tak dobrý. Takže